Ahoj, zdravím ženy sběratele, vítejte opět na kanále Absolut Card Collector. Já jsem Matěj Dubský, zakladatel celého webu a toto je pořad 22 minut, kde si s vámi budu povídat o sběratelství. Naposledy jsme zkusili koncept, kdy se mě vlastně ptáte na otázky a já vám zde na ně odpovídám, připravím si nějaké novinky k tomu. Tenhle koncept se mi líbí, protože je pro mě o malinko jednodušší si je nachystat a navíc můžu s vámi více reagovat, protože těch dotazů a těch zpráv je opravdu tolik, že kolikrát nestíhám ani číst. Takže jsem vybral několik dotazů a nejvíc otázek bylo na téma Sportzoo. Sportzoo, slovenská firma, která tento rok začala vydávat naši extraligu a doposud jste je mohli znát samozřejmě ze slovenské nejvyšší soutěže, a jak hokejové, tak i fotbalové, a hlavně myslím si, že měla úspěch celkem ve fotbalové Fortuna Lize, kde ty karty byl veliký zájem. Několik z vás se mě ptalo, co na to říkám, jaký mám názor jejich produkci, jestli jejich karty nejsou drahé a podobně. Já bych se velice nerad pustil do nějakého pomlouvání nebo rozebírání toho, jak co kdo dělá špatně. To myslím, že toho je plný internet, jestli vás baví tenhle ponurý styl zábavy, tak klidně běžte tam, nicméně samozřejmě dá se určitě něco vytknout. My nemáme se Sportzoo žádné špatné zkušenosti, ale žádnou spolupráci s nimi taky nemáme. Pouze to bereme jako nový produkt, který jsme chtěli otevřít a podívat se na něj. A můj pohled nějaký k tomu určitě dám. Jsem rád za české karty. Jsem smutný z toho, že již nevydávají OFS, ale nejsem jako nějak naštvaný na Sportzoo prostě. Je to ten konkurenční boj, myslím si, že by měl probíhat trošičku jinak i celosvětově, prostě monopol kdekoliv je špatně. Myslím si, že jak OFS, tak i Sportzoo by konkurence prospěla. A co se týče karet, jsem relativně spokojený, lekl jsem se promo karet, že byly hodně tenké, ale byly to opravdu jen promo karty. Ty skutečné karty vypadaly v pořádku. Co se týče stavu, tak jsme žádné větší poškození neměli, až vlastně později jsme přišli, že z ty karta Friedricha měla poškozený rožek, ale nějak žádný velký poškození jsme neregistrovali. Co se týče designu, myslím si, že ta firma bude potřebovat nějaké osvěžení, ale to je můj objektivní názor, protože se to opakuje. Z mého pohledu jsem jako radši OFS, ale Sportzoo si myslím, že dělá některé věci dobře a v tomhle by třeba byla fajn ta konkurence, kdyby mohly nějak ty firmy koexistovat, bohužel to tak není. Dokázal bych si představit, že by Sportzoo jeli něco ve stylu Series 1, Series 2 v OK, takovou jako tu klasickou sérii, kdy musí být všichni hráči, doplnit to o nějakou memošku, podpis a něco modernějšího, a OFS by si třeba vzali nějaký někdyby takový luxusnější série, nevím, přirovnejme to třeba k Artifactům nebo já nevím teďka Ultimateům, něco hezčího, kdyby nevycházeli všichni hráči a byly by tam hlavně memošky a tak. Tohle bych si dokázal představit, otázka je, jestli na to český trh uspůsobený. Takže takhle bych to viděl já, takže žádná špatná zkušenost se Sportzoo zatím není, doufáme, že ani nebude. A chybí mi OFS, ale není to tak, že bych chtěl jako vytlačit Sportzoo. A myslím si, že by mohly být ty firmy obě, ale ta spolupráce, Bůh ví, jak by fungovala. Takže tak, přejdu na otázku, na to Sportzoo se vás ptalo více, nicméně Lukáš Husák se ptal i právě na kvalitu karet, co se týče Aprdeku. Takže já přečtu celý dotaz. Jak se ti líbí karty od nového výrobce Sportzoo? Dosahují kvality vzhledem kvalitou balením? A jako hokejové karty od UD, další otázka, přijde ti, že kvalita od výrobce Upper Deck se zhoršuje, pár sérií mělo dost špatnou kvalitu, a v závodce Artifact, a jakož se jedná o monopol, může dojít ke zlepšení. Co se týče kvality Sportzoo, to už jsem nastínil, myslím si, že tam je to dobrý, a co se týče UD, přijde mi, že se to malinko zlepšuje, že ten loňský rok byl hodně špatný, a vždycky je to špatný, že prostě některé ty karty jsou poškozené. Nicméně, když to vezmu teďka, tak třeba loňské series byly hodně špatné řadovky, ale ty lepší karty byly v pořádku. Artifact zmínila nebudu, to byla jedna velká špatná, co se týče řadovek. A tam to vypadalo prostě na jeden styl nějaký řezání, kdy to usekávalo vzadu ty rohy.
nevím, jak to dělají, asi chtěli jako zrychlit tu výrobu a moc jim to nevyplatilo. Letošní řadovky mi přišly trochu lepší, ale není to úplně dokonalý, jo, prostě starší řadovky se dělaly lépe. Nevím, musíme to brát z toho pohledu toho nákladu, že ten náklad se rapidně zvětšil. Co mě ale štve, že spoustu letošních Young Guns má vlastně horní hranu tak ťuklou, kdybyste to prostě přejeli, a má to strašně moc, Zigras to má skoro každej. A i když nemám rád ten americký styl, že řadovky se zahazují, nechávají se hity, tak jsem byl radši, když byly poškozené řadovky, než když jsou poškozené Young Guns. Takže tady nějaké zlepšení, vidím tam, že se o něco snaží, jo. My to vidíme strašně jednoduše, asi to v tom obrovském měřítku budou velké peníze a nějaké ty linky a celý ten proces nějak jako zase dát dokupy, asi to nebude jednoduchý, nechci určitě nějak obhajovat, já jsem taky vždycky naštvaný, když jsou karty poškozené. Co bych ale vyzdvihl, je Upper Deck Ultimate. My jsme snad nezadali jednu špatnou ani jednou poškození u těch karet, co jsme rozbalili, je fakt, že jich máme asi 14 nebo 15, ale když se podíváte na naše loňské breaky z Ultimateu, tam byl myslím šestěrky nováčkovský podpis, byl tam Jager, který byl snad jediný v pořádku, ale jinak třeba ty akce z Jerry, to bylo hodně špatnou kůdlou řezané, ty karty byly poškozené, letošní Ultimate, ty, co jsem měl v ruce, vypadají dobře, takže tam nějaké zlepšení vidím a dávám jim ještě šanci, nicméně jsme zase u toho stejného, jedná se o Monopol a Upper Decku, i když v tom sběratelském měřítku a Prdek je malinká firma třeba oproti Panini, která teda končí a přijde Fanatics, která je a Prdek je jediný, kterou Fanatics nepohltil, takže nebo nepřebyl na těch právech. Takže bude jeden velký monopol Fanatics, u ostatních sportů jsem zvědavý, jak to bude probíhat. Dávám jim samozřejmě nějaké šanci. Jo. Musíme se s tím smířit, myslím si, že konkurence by prospěla všem, bylo by to dobré jenom pro nás sběratele, ale a to budou prostě velké peníze, velká bitva biznismenů, do toho my nevidíme. Ale můžu říct třeba, co se týče Fanatics, tak tam jsou prostě lidi, nebo vždycky věřím, že v té firmě jsou lidi, kteří mají zájem i o sběratelství. Jinak by to stejně nemohlo fungovat, pokud byste jakýkoliv biznis dělali jen kvůli penězům a ty lidi na to přijdou. Takže to by bylo ke kvalitě Upper Decku a Sportzu už nechme být. A děkuji Lukáši za dotaz. A dále tady přistál pár dotazů od Libora Vondráka, kterému moc děkuji. Napsali teda ty nedávno před natáčením, ale to vůbec nevadí. A otázka pro 22 minut duben, otázka přímo na Matěje. Jaký je tvůj sběratelský sen? A můj sběratelský sen. Fakt jsem nad tím přemýšlel. A můj sběratelský sen, už je pracovní, bohužel. Už jsem se tak ponořil do práce na absolutu, takže můj sen je, že budu nakupovat většinu karet prostě na absolutu, budeme rozbalovat, takže si to budeme moct dovolit vlastně tady rozbalit spoustu karet a pořádat různé akce, takže nebudu muset všechno řešit já. To je takový můj sběratelský sen, že si třeba prostě, že vyjdou kapy, rozděláme kapy a nabídneme ty karty sběratelům, takže to prostě firma zainvestuje z těch kreditů, co prostě budeme mít a budeme moct ty karty zpřístupnit lidem. Takový větší koloběh, že ty lidi tam prostě přibývají, takže můj sběratelský sen je asi co nejvíc lidí na absolutu a ten nejvyšší sen je jako dostat se do evropských zemí a spojit tu komunitu v Evropě. A ten americký trh tam se úplně neženu a nevím, jestli je to úplně potřeba s tím počítat, ale proč ne, ale spíš bych chtěl podchytit to, aby sběratelé v rámci Evropy mohli obchodovat spolu mezi sebou u nás na webu, to je takový můj asi největší sen. Co se týče hodně osobního jako sbírky, tak se mi to asi furt mění, asi vytáhnout podpis McDavida, to se mi ještě nepodařilo, když jsme toho vytáhli hodně, ale už to beru tak jinak, když otvíráme na absolut, tak ty karty jdou absolutu. Krátkodobé, dlouhodobé cíle ohledně ACC, těch dlouhodobých je spousta, lidí je málo, a většinu dělám já, takže prostě vidíte sami, jak vždycky odkládám nějaká videa a vše možné se snažím, co to jde, ale prostě když to nejde, tak se nezroutím. Takže času málo, cílu hodně a krátkodobé cíle je dostat novou verzi do
do ostrého provozu, což je taky prostě problém kvůli, nejdřív kvůli výpadku lidí, teďka kvůli účetní uzávěrce, takže já už se opravdu těším, až to bude, to je teďka krátkodobý cíl, nová verze, maily, to nejdůležitější, co bych chtěl spustit v absolutu. A co ti dokáže udělat největší radost v aktivitě okolo karet, byť už karta, nebo nějaký počin, událost, reakce lidí? Je to ta reakce lidí, už je to tak. Samozřejmě hodně se bavím kartama, tím, co mi projde rukama, to je furt můj koníček, ale je to i práce. Ale nejvíc mi udělá radost reakce lidí, když jsou spokojení s naším webem. A nejen, jsou to parádní feedbacky, jsou to reakce přímo v komentářích, nebo mailové reakce, nebo na YouTube, moc pěkné reakce. Opravdu se to nezdá, ale člověka to fakt potěší, když dáte najevo, co si myslíte. Jako úplně nejlepší reakce je někoho třeba jako vůbec neznám, kdy absolutně vidím, že ten web pochopil nebo využívá ty možnosti, co mu nabízí, co dal si tu chvilku a prošel si to a využívá to, fakt to funguje, není to, že by mě chtěl podpořit nějakým sympatím nebo tak, ale to, protože ten web funguje, tak to je úplně to, co mi udělá největší radost, fakt to funguje a kvůli tomu to všechno dělám. Ty lidi jsou spokojení a bych chtěl právě docílit toho, aby si tam každý našel to své, protože každý sběratel je jiný a každý má rád něco jiného, každý sbírá nějak jinak, jo, někdo jenom vyměňuje nebo sbírá prostě svýho hráče. A pak jsou noví sběratelé, kteří to vidí třeba jako investici, ale nekoukal bych na ně zle, jo, pokud se chovají jako nebo chovají, to prostě je to zase jiný pohled, jo, že prostě to berou jako investici, ale baví se těma kartama, nikoho nepodvádí, není to žádný zločin, je to prostě, každý sbíráme nějak jinak, někdo do toho dává hodně peněz, někdo si sbírá pomalinko svoje a bych byl rád, kdyby si každý našel to svoje na tom webu. Ty reakce jsou nejzajímavější, nebo to nejlepší z celého toho webu, to, že to funguje, ty lidi tam jsou, když vidím ty čísla, kolik lidí tam je denně, kolik se tam prodá karet denně, kolik se vymění a kolik se přidá nových, jo, tak vidím to, když se stane nějaký výpadek, kolik lidí reaguje, co se děje a podobně. Takže to mi dělá velkou radost. Já to teďka proložím pár novinkami a právě, jak se bavíme o těch výměnách a podobně, zveřejním článek, ve kterém uvedu a to, že nejenom řadové karty se u nás prodávají, nejenom ty levné. Samozřejmě ty levné se u nás prodávají, protože lidi nemají nikde jinde čas je vystavovat a u nás je to jako, když se to naučíte, u nás je to potom lehké ty karty vystavovat, takže se jich tam prodává hodně. Každopádně hlad po high-end kartách je veliký u nás. A ty karty se hůř schání, podařilo se mi něco sehnat, samozřejmě to zase všechno o kapitálu, ale když už něco vytáhneme, tak ten zájem o to je, mohli jste vidět vlastně Makary, co jsme, nováčkovské podpisy, co jsme prodali na webu, RPAčko, Huse, podpis Jagra a podobně a lepší karty. Makarů se prodal nejvíc, teďka vlastně byl tady ten pětkový Makar Show Intel, ten vlastně vydržel na webu asi den, ani ne, přišly 3 nabídky na jinou cenu a druhý den už byla karta prodaná a vytáhli jsme vlastně Kaprizova, o tom jsem chtěl celý mluvit, tím začnu takový článek, pro kterýho si tady byl nový majitel a Kaprizova jsme vlastně nacenili na nějakých 60 tisíc, což je stejně jak teďka u toho Lafreniera a ta částka je tak, jak se to dělá občas na eBay, když nevíte úplně cenu, a dáte vyšší částku, takže jsme dali vyšší a čekali jsme na nabídky, ale první, co se prodalo někde z Kanady, šlo nějakých 36 tisíc v přepočtu, samozřejmě bez cla DPH, a to jsme vzali takovou odrazovou hodnotu, měli jsme velkého zájemce a získali jsme za něj věci v hodnotě necelých 40 tisíc. Půlka byly peníze a půlka byly karty, takže získali jsme velice zajímavé karty Kaprizova, hlavně Kaprizova, nováčkovské karty Kaprizova do nabídky, takže přidáme s tímto. Celou výměnu najdete na webu, mám o tom nachystaný článek, který zveřejním asi chvilku po tady tom videu nebo den potom, už vám nechci zase nic slibovat. Takže i o takové karty je zájem, já jsem velice rád, že protože občas se na Facebooku setkám s takovými hlášky typu a to tady neprodáš, to jde za mořem a tady jenom Jágr a Hašek a podobný. Řekl bych
až nesmysly, protože když vidím od ty karty je zájem a hlavně o nováčkovské karty, je spoustu nových sběratelů. Fakt vidím ten hlad po těch high-end kartách, takže kdybyste měli zájem, doporučím zkusit prodat high-end karty u nás. Nezaručuju to, je to vždycky o prodejci, o ceně samozřejmě a o zájemcích, jestli se najde nebo ne, nicméně těch zájemců je hodně a já vidím, že ty karty jdou. Takže jsme vyměnili Kaprizova a za to jsem rád, vlastně to pokrylo náklady na ten Premier Box, náklady na další dva Ultimate a získali jsme spoustu zajímavých karet do nabídky, které určitě uvidíte na webu. Je to jedna z možností, pokud bychom měli nějakou drahou kartu na netu a nějakou dobu by tam vysela, měli byste zájem o výměnu, je možné se domluvit. Nicméně upřednostňuji lidé, kteří se aktivně podílejí na fungování webu. Myslím tím, že jsou třeba gold uživatelé nebo hodně prodávají takhle, takže v tomhle případě slevím a karty třeba vyměním stejně třeba za půlka peníze, půlka karty, které by byly zajímavé pro další lidi, pokud by se nenašel zájemce, který by tu kartu chtěl koupit. Další novinka se týká expedice. Jak víte, expedujeme v úterý a ve čtvrtek. A změníme to od května na pondělí a čtvrtek. Odesíláme fakt kolem tisícovky karet týdně a máme vlastně 70 tisíc karet vlastně v nějaké evidenci a je pro nás lepší odesílat dva dny, kdy máme takový seznam, kde jsou všechny karty, které ten jde k odeslání, ty si vytaháme právě z té evidence, rozstřídíme do jednotlivých obálek, transakcí a pak odesíláme. A dělat to každý den by bylo vlastně zbytečné vytahování těch krabic s kartami, takže jsme to rozdělili takhle na dva dny, funguje to dobře. Jo, kolikrát je to aj hodně rychlý, když to trefíte, když do 9 do rána v úterý máte platbu, tak vlastně to ještě stíne se odeslat. Akorát jsme narazili na problém, že vlastně v úterý bylo strašně moc karet, když byl náročný víkend. A ve čtvrtek jich bylo už méně, že to bylo třeba poměr 700 a 300 a chystat 700 karet za jeden den je už docela náročný pro pracovnice expedice, takže se to pokusíme rozložit na 500 a 500, takže to dáme na pondělí. Takže od května se to mění na pondělek, takže budeme odesílat v pondělí ráno a zpracováváme platby do 9 do rána a všechno, co přijde do 9 do rána, ještě ten den expedujeme, pokud máme zásilkovnu. Další den bude tedy čtvrtek. Uvidíme, jak to půjde, kdyby ta čísla rostla s dalším nebo stejně velkým tempem. Přidáme už 3 dny, kdy už se to potom vyplatí dávat z té evidence, ale o tom zase někdy jindy. Další věc je cena zásilkovny, bohužel od května zdražuje zásilkovna, takže se posuneme asi o nějakých 9 korun nahoru. Dáme to fakt o tu cenu, co nám to navýšili, bylo to 69, my to máme za 70, a máme to za 79, aby zásilkovna byla ta nejlepší dostupná doprava, a protože pošta bude dražší, kdybyste chtěli poštu, musíte si to v tom košíku přepnout. A košík automaticky vybírá nejlevnější dostupnou poštu podle vaší korespondenční adresy. Pozor na to, takže si, kdybyste chtěli poslat jinak, musíte si to změnit. Je možné, že to do další verzi uděláme, takže tam ten výběr té pošty bude vždycky, že musíte něco zvalit, ale teď to bere automaticky, je to o krok kdyby navíc. Takže zdržíme zásilkovnu, s tím bohužel nic neuděláme. Rád bych, aby jsme mohli třeba tu poštu nějak dotovat, ale bohužel tím, že děláme i přeprodej a z některých karet máme třeba, nevím, zisk 2 koruny, tak ztratit to na poště je pro nás prostě, bychom to dělali zadarmo a to zase také nejde samozřejmě. Ale něco zlevníme a to jsou ceny magnetických holdrů, který máme jednotnou cenu, vlastně tu kartu můžete přidat v košíku do obalu, buď do top loaderu nebo do magnetu. A máme jednotu cenu nějakých 85 korun, což třeba při tenké kartě je přeplatek, ale když máte tlustou kartu, tak zase ušetříte, beru to, takže většinou ty tlustší karty jsou drahé, tak se to zaplatí a nemohli jsme tam rozlišovat. Tloušťku té karty vždycky vám to zabalíme tak, aby to ideálně pasovalo, jo, třeba akorát mezi 130 a 180, a to může trochu lítat, tam není žádný rozměr a potom nějaké a typy, co se týče velikosti, že jsou buď hodně tlusté nebo oversized karty, tak se s námi domluvíme. Nicméně můžete si to v košíku vybrat. A tím, že jsme dostali nabídku slušnou od vlastně hokej karty na Ultra Pro produkty, takže jsme dostali zvýhodněnou cenu, tak bych tu zvýhodněnou cenu chtěl promítnout i do cen vlastně v košíku, takže bych ty magnetické holdery snížil na nějakých 70 korun za kus, což je 15 korun rozdíl, takže pokud vidím to čím dál častěji, lidi se to teprve učí, někteří furt neví, že to tam tlačítko přidat obal, můžete si kartu nechat poslat přímo v obalu, jak posíláme mezi pevnými kartonky a bezpečně zabalený, nemusíte se bát. Takže
aspoň nějaká dobrá zpráva a já přejdu plynule zase na dotazy. Mám tady ještě 3 nebo 4. Štěpán z Volány, zdravím, chtěl bych se optat, jaký box nakoupit byste mi aktuálně doporučil na otevření třeba v poměru cena výkon. Nevím, jestli jsem to zmiňoval, velice nerad bych se k tomu dostal, abych někomu něco doporučil, protože byste tam nic neměli. A je to vždycky o sběrateli. Doporučím se mrknout, třeba dělám ty breaky, tak tam se snažím vždycky otevřít 3-4 balíčky různé série a pro ukázku právě, kdy člověk může vidět, co tam může být, jak jsou ty balíčky plněné, jak ty karty vypadají. Ale každý sběratel je jiný. Já si pamatuju, když jsem se vracel ke sběratelství, tak mi všichni doporučovali Pacifiky, to bylo nějaký 2010, tak mi doporučovali Pacifiky a 2023 jsem vybral, že tam bude hemský, samozřejmě jsem nový jako sběratel nebo obnovený z dětství, takže no, tam bude roky karta hemskýho, samozřejmě ty tam nebyly, protože byly formou nějakou Redemption a nedávno jsem ji získal, mohli jste to vidět show and tell, takže ty tam nebyly, byly tam kartičky, které samozřejmě vybyly po zániku Pacifiku k ničemu. A bylo tam spoustu karet, nevím jestli slepený nebyly, a pěkný nějaký inzerty, byly tam 2 jersey, ale byly to takové ty první jersey Pacifiku, tenoučké, vyboulený, výřez na memorabilí, nic moc, nebyl jsem z toho nadšený, protože se vrátíte do sběratelství a vidíte ty peče a podpisy a hlavně jersey karty, to byla pro mě strašná novinka, mě byly tlustší a tohle, takže jsem chtěl něco takového, otevřel jsem Pacifiky, zpětně bych taky doporučil Pacifiky, takže vidím, proč mi to ti sběratelé doporučili, nicméně je to pro každého jinak. Já bych doporučil všem OPG, ale taky jsme se bavili, že OPG nejsou ideální produkt pro každého. Vidíte, to vyšly vlastně series a OPG, všichni otvírali series, pár nadšenců otvíralo OPG, jako já a moji kamarádi, ale velice těžko soudit. Co bych třeba bral, tak třeba Pineapple, co jsem otvíral na Vánoce, a Donruss, to beru takovou low sérii ještě, že tam je spoustu řadovek, ale je tam možnost na nějaký právě patch nebo podpis, hlavně ty memošky tam můžou být dobrý, nebo tam budou obyčejnější, ale ta šance tam je. Jo, třeba MVP, tam ta šance je malá, jsou tam nějaký ty skripty, ale ta série je taková slabší za chvilku. OPG je zase hodně o řadovkách, tam žádný memorabilie nejsou, je to spíš o takových rare SPčkách a podobně. Co vím třeba od nových sběratelů, tak samozřejmě baví OPG Platinum, hodně tam je zase, ale ten poměr cena výkon nízká, jo. A pak z těch high-endů, tak Ultimatey, jakž tak, letos jsou dobrý, letos na mě udělali dojem, jinak z těch dražších sérií Premier, to je vždycky zábava, ale vždycky je to o tom. Kdybych si napsal, co tě zajímá, nebo kdybych věděl, co sbíráš, tak se to doporučuje malinko líp. Takhle je to strašně obecná odpověď. Jsem se tam několikrát, že se mě lidi ptali, co bych jim doporučil, a každý je prostě jiný. Tak říkám, no, to sběratelství je to najít si to svoje, každý sbírá jinak. Někdo má rád high-endy, někdo memošky, někdo jenom podpisy, někdo nemá rád samolepky. Novým sběratelům bych asi doporučil ty MVPčka, no. Takový start, ale aby člověk nebyl zklamaný, že tam není žádná velká pecka. Series jsou podle mě takový hop nebo trop, že máš dobré jméno na Young Guns, nemáš dobré jméno na Young Guns. Od toho se to odvíjí, takže nevím, no. A navíc ty ceny jdou nahoru, takže každá rada může být ten člověk ještě víc naštvaný. No nicméně, zpětně Pacifiky jsou super. A tehdy jsem je nechtěl, teď bych je chtěl, takže třeba Pacifiky, ale je to podle mě taky pro zkušenější sběratele, nevím jak to nazvat, takže nevím, jestli jsem úplně odpověděl, nicméně můžeme ten dotaz rozvinout, klidně v nějaké diskuzi. A na to navazují další 2 dotazy, a to je od Mary, Sportscat, který má svůj YouTube, a neplánujete nějaký chat, forum, skupinu pro komunitu, absolutně jinak super video, díky, já děkuju za dotaz. A na to navazuje Aleš Nekopil, ahoj, opět skvělé video, děkuju. A nevznikne hromadná četovací místnost například pouze pro uživatele s Gold účtem. Pěkný večer, Aleš. Aleši, díky za dotaz a díky za velice zajímavý podnět. Někdo tam zmínil vlastně Filip Račák, jeden z našich adminů, a už zkoušel nějakou skupinu na Discordu, což je vlastně taková četovací aplikace nebo program, když tak Filip mě určitě opraví. Já s tím nemám také zkušenosti, ale vím, že to funguje v některých odvětvích. Nějaký chat nebo forum, měli jsme vlastně topic, nebo tam stále ještě snad visí na foru. Sám jsem tam potom přestal komunikovat, protože to nemělo moc budoucnost. Jo, beru to i na sebe, jako to chyby, že se to nerozvíjelo. Nicméně, když se člověk podívá do nějaké diskuze, tak tam lidi jenom hlásí problémy. Jo, i když těch problémů je tam třeba, nevím, za 3
tři roky. A tak když si to otevřete, tak vidíte, že ten web nejede, že jim něco nepřišlo, třeba jako, že jim nepřišel mail, nebo že nezjistili. A když to přečte, tak to vypadá na tom webu nic nejede, takže jenom špatná reklama. Což úplně jako nechci s těma lidma komunikovat, ale jsou tam prostě problémy, které si dají vyřešit v klidu, že člověku něco nepřišlo, nebo se udělá chyba, prostě chyby se dělají se všude. Tak tomu se nevyhnete. Pokud chcete dělat něco bezchybně, tak hodně štěstí, ale člověk se s tím musí naučit žít. Důležitý je, jak se na to zareaguje, na tu chybu. My se omluvíme, všechno projde, no, nějaká náhrada. Přestane se, že se pošle, nepošle karta, pošle špatná. Prostě to se stane. Pak projde nám tisíce karet prostě rukama. Kolem 4000 odesílám měsíčně, co se přehledne, nějaké poškození. Může se stát, lidi dělají chyby. Jo, nemůžu to taky všechno dělat, já a i já dělám chyby hodně často a vidím to na sebe, že jsem měl ten pohled dřív taky, že by mělo být všechno super, ale prostě v tom množství to nejde, takže člověk hledá tu nejlepší cestu. Takže, abych se vrátil k tomu chatu, vznikalo tam tohle, že ta komunikace byla jenom, že kdy bude tohle, kdyby se mě tam lidi ptali, kdy bude nová verze, kdy budou maily. Jo, a byly by to věci, na které bych musel jako reagovat pořád, a místo toho, abych se tomu problému věnoval. Že bych měl strach z toho, nicméně ten nápad s tím gold účtem, kdy to jsou lidi, kteří se podílejí jako, kdyby finančně na tom, aby ten web chodil, fungoval, to se mi líbí více, protože já bych rád jako konzultoval, mám samozřejmě nějakou skupinu těch administrátorů, kde probíráme to, jak vypadá určitý to rozhraní té stránky a co, jak se bude dělat, ale protože je to naše malá skupina, bublina, kdy si rozumíme, i když máme na něco jiné názor, tak si většinou rozumíme ohledně toho sběratelství, takže jiné pohledy od jiných lidí by byly zase fajn, takže já se ptám dneska vás, jestli byste chtěli, že bych zkusil na Discordu založit nějakou tu skupinu, kde bychom mohli na pozvánky vlastně ty zájemce z těch placených účtů pozvat a mohli bychom tam nějak diskutovat. Nezaručuju, kolik času na to budu mít, co se týče diskuze, ale byla by to třeba otevřenější diskuze ohledně chodu webu, pokud bychom se vyborovali takových těch dotazů, kdy bude tohle, kdy bude tamto a máte tam nějaký karty a bude, kdy přidáte tuhle kartu a tuhle, a na to by měla být podpora. A kdybychom se bavili o budoucnosti webu, nebo co tam třeba zlepšit a takhle, tak jsem určitě pro, pokud byste něco takového chtěli, můžeme to zkusit. Další dotaz je krátký jenom, ale chci na něj odpovědět. Josef Lenghardt se ptá, super info, jaké druhý karet berete na přeprodej? Všechny. Všechny, kromě řadových karet ve větším množství. Nebereme series nové, nebo bereme, ale už je to, máme prostě to strašně moc. Pokud otevřete case, další člověk vám otevře case, pošle vám to, tak tady máme prostě tak 3-4 další sety, ne-li více, no, posledních 3 ročníků series, to, takže už to ani nepřidáváme, vždycky jak to zmizí, tak to nějak doplníme. Ale je to nastaveno tak, ten přeprodej, že ty řadovky se těm lidem tolik nevyplatí. Pokud vám doma překáží, jo, vlastně tam ta minimální provize je 4 koruny, takže vy tu kartu musíte dát za 6 korun, máte z toho 2 koruny, kdybyste si ji prodali sami za 5 korun, máte 5 korun. Pak už při tom množství je to udělané tak, aby nás lidi nezahltili těma řadovkama a i to se děje. Takže jako bereme vše, ale úplně se netvářím, jsem jako rád, ale ty řadovky jsou horší. Jo, takže tam, pokud by toho bylo hodně, tak bych to začal odmítat, nebo my bychom to začali odmítat, ale bereme všechno. Prodá se všechno. Jsou sběratelé setů, různých týmů a i hráči, co si myslíte, že nikdo nemá zájem, tak jsou sběratelé týmu nebo různé série, protože se to prodá. Jo, najde si to svého majitele, to lepší, než to vyhodit. Peníze z toho máte my, nějaký peníze z toho máme my a člověk, co tu kartu hledal, je spokojený. Takže tak. A poslední dotaz je od Pavla Procházky. Zdravím Matěj a všechny přátelé ACC, měl bych jednu otázku. Otevřel jsem poprvé Box Ultimate Collection 2021, žádná sláva. A ty jsi měl obavy a byl z toho Lafreniere, já měl obavy a ty se potvrdili. A to je otázka. V balíčku byla karta Victor Olofsson Signature Masterpieces, ale z roku 1920. A takže dávají do tohoto ročníku i karty z minulého období. A zkusil jsem vyhledat v checklistu na ACC, ale jak rok 1920, tak 2020 není položka. Díky za odpověď. A mělo by to tam být, ale bude to tam jako update. Máme to, je to vždycky na konci checklistu a ano, vkládají se karty z předchozích ročníků, to, co se nepovedlo podepsat. A když se podíváme, všechny HM série to pomalu mají, že tam jsou updaty OPG, Platinum to mají,
SPčka a vlastně jsou tam updaty, které nevyšly třeba podpisy těm hráčům rok předtím nebo i víc let předtím. My to v checklistu máme, takže to je vlastně na konci toho seznamu a je tam napsaný update 2019-20. Může to být dokonce i jiná série, že třeba, já nevím, byly Ultimate vkládány do kapů a podobně, to je příklad, ale nějaké takové případy jsou, já nevím, třeba kde to bývalo, Rocky Anthology, ne, nemluvím, tam byly updaty třeba Crown Royale a podobně, takže bývá to a buď tam napsáno ještě ta série, která to byla, a nebo to. Takže tohle tam bývá, měl bys to najít checklistu, pokud ne, uhoď určitě hlášení na web a kluci z checklistu to opraví, když to uvidí. Nicméně myslím si, že tohle by tam mělo být. Právě co se týče nové verze, tak bychom chtěli u checklistu série mít zajímavosti, kde by tyhle zajímavosti právě byly, buď by si otevřel vlastně Ultimate 2021 a bylo by to následné, že se tam nachází updaty z tohle a z tohle ročníku, nebo kdyby si otevřel 1920, tak byste měl napsáno, že některé z karet nevyšly a vyšly v updateu, nebo vyšly jako update sérii na to, takže tohle bych chtěl mít v zajímavostech, aby to lidé lépe hledali. Takže tak, já už to ukončím a děkuji vám za váš čas a děkuji hlavně za vaše dotazy a samozřejmě můžeme soutěžit opět o box. Teď jsme vylosovali vlastně vítěze tohle boxu za měsíc březen. Je to hobíčko MVPček, co bych možná doporučil některým novým sběratelům, pokud nechci do toho dávat za začátku dní peněz. A co bych doporučil sobě, o to soutěžíme teď, a to jsou OPG hobby, taky 21-22, hobby. A to můžeme soutěžit dnes a stačí zase stejný koncept. Dejte mi otázku na květnových 22 minut, co by vás zajímalo, ať už ohledně sběratelství, nebo ohledně našeho webu, případně ohledně mě, ale nemoc osobní otázky. A zase si dáme nějakou soutěž v květnu, vybereme další box. Teďka můžete soutěžit o to. A je to všechno o té podpoře na webu, kdy vlastně můžete začít od bronzu nějakých 50 Kč měsíčně až na gold, kdy dáváte 200 měsíčně k tomu, aby jsme tady všechno fungovali, scháněli nové karty, rozbalovali, natáčeli videa a vyvíjeli lepší a lepší funkce. Takže to zvažte, nám to hodně pomůže a posuneme se zase někam dál a rád bych právě ty peníze třeba použil ještě na lepší boxy do soutěží každoměsíčních sil, takže byste mohli třeba vyhrát Ultimate nebo premiéry za dotaz na YouTube. To si myslím, že by bylo super, všechno je to o těch kreditech. To je do mě vše, já ukončuji 22 minut po 40 minutách a budu se na vás těšit příště. Mějte se fajn, ahoj.